Jiná káva tohle, no, jak máme ty světla. Ne, není. Je to lepší, no. Je to hodně lepší, no. Myslíme tudy. Tudy? Cčko. Cčko, tudy jsme šli Aleši minule. Když to je ta chudba... Já se to nepamatuju, já to musím zapamatovat, ty vole. Jo, no jo. A jděte nějak opatrně po jednu, musím to na ty stropy, jo. A je v pohodě. Když to ty barvolce se povodí takhle. Je zajímavý, že minule jsem tady nenatočil nic a teď mám světlo jako kráva, ty vole. To je možná taky tím, že mám nabitou pořádně. Pojďme ten sánu, víš, a zpátka půjdeme se podívat. Kudy? Pojď do mě. A ono, tak já se opovedu sánu, chtěl nebo pak. A zpátky se podíváme, tak detailně, protože jsme to mali by 5 hodin a jsem Patrka vybíjel, ale natočím ty Čiškovice. No jasně, no. Takže po mně jsem za mě všichni Čiškovice. Takže nadáváš ten údel tam, ale... Jako... Tak já jdu mezi váma. Ty, mi se nelíbíš první. Takže já jsem dneska obětní beránek, ty vole. Ne, bychom si takhle zkupili asi na svět, ne? Pojďte na svou vlnu. Jo. Ještě abychom šli tak nepohromadě, protože... Aha, všichni jako stěch, když je to... Tam mám jít! Pro mě, půjde druhý. Ještě dva závady budu opak tady, vlevo. Jo, jo. Tak když se ti padá na hlavu, no tak... Bylo světlo asi nejspíš, vole. Nějaká hlavna, čemu si půjde, ne? To tady je báhle. Vole! Rovně nebo? Rovně. Jo, rovně, rovně. To je těžko, prostě, to je potřebný kulat. Vole. To je těžší, nechci. No. To je těžší, tak je to. Tak půjde běký kamen, to má prstem. Smíme to tolik prožívat, no. Smíme to přivolat. Ty krávo. Kebab, tyhle se z toho poseru. No jestli se mi to neuloží, tyhle, tak je tady fakt tyhle temnota, ty vole. Já to mám tím na tím natáčení. Já to tím celé, ale tak to mi tomu ustávuje, tady opadá. Jo, jo, jo. Já to tady jiné věné dispozití. To jsou ty hajzliny, nebo co to tady je? Jsi to taky měl přivázat ten telefon na krk, aspoň až spadnu, ty vole, s tím. Je v pohodě, tady nic, tady je v pohodě. Pojď se těch stop, tady bylo lidí nedávno tři prdele, vole.